Naší zemi vládne chaos, nemůže mít člověk radost, neustále placení Fiala to ocení, zvyšujeme daně, na lidi serem všem peníze rádi berem, aby jsme měli nový káry, aby jsme se měli dobře, sami líp než ty ostatní, serem na to, jak žijou důchodci a postižení, je nám to jedno, všem jim prachy vezmeme, jo, super daně, to je náš styl, to je naše kampaň, všechny vás ožebračíme, jen lžeme, pořád si něco vymýšlíme, lžeme lidem do očí, čekáme, kdy je to vytočí a ono pořád nic, tak si berem stále víc, takže jsme my Fialovci, to jsme my hnutí, spolu banda zlodějů a republika půjde dolů, všechny vás zrujnujeme, ale my se máme dobře, všechno na Ukrajinu nacpeme, protože je nám jedno, jak vy se cítíte, hlavně, že Ukrajinci se mají dobře, nic proti nim. Co my? Ukrajinci nic dodržovat nemusí, to je špatně. Bez co my? Fialová vláda, ty buzeranti je dálo. Co my? Ukrajinci nic dodržovat nemusí, to je špatně. Bez co my? A šnějou si na Ukrajině, Fiala je dobrý ukrajinský premiér v Čechách a co naše děti, co bude potom dál, když jim všechno vzal, co bude dál s našimi rodinami a co bude se školstvím a zdravotnictvím, co bude dál, se ptám, kdo tohle zastaví, tohodle zmrdát někdo z okna, vyhodí jako to bylo kdysi a to pomůže, když se vláda změní a začne něco dělat taky, pro lidi obyčejný, tohle všechno je jen pro podnikatele, zmrdy bohatý a co ty chudí, nebudou mít zase nic za oni berou stále víc, i když už nemají co žrát. Fiala je okrádá, velmi rád, tak lidé Poznaň a nenech si na hlavu srát od toho zmrda, co chce jen brát. Je strašný, když vidím, jak tahle země trpí, jak hnutí spolu to tady drtí celou komunitu. Co my? Ukrajinci nic dodržovat nemusí, to je špatně. Co my? Fialová vláda, ty buzeranti dá do gobra. Co my? Ukrajinci nic dodržovat nemusí, to je špatně. Co my? A lidi proti sobě poštvává, Ukrajince upřednostňuje nic proti, ale jsme tady taky. Češi potřebujeme nějaké jistoty, co nám tahle vláda rozhodně nedává. Důchodce i ty nemocný, Jurečka, Rakušan a tahle banda, hnusná Pekarová a táhnou někam do Kyjeva naše vláda. Zajebaná naše vláda, snilá vláda snilá. A jde do piči, hej, běžte už do piče. Mrzí mě, že tahle země pláče, protože potřebuje pravou demokracii, až jednou přijde zase slunce vyjde a budeme šťastně žít.